Černovické hody jsou v plném proudu. Máme 20 párů dětí a 16 párů dospělé černovické chasy. Takže to je dohromady 72 krojovaných. Tento rok jsem na hodech po páté. A já jdu už 6. rokem, ale to jdeme poprvé spolu jako za hlavní pár. A jelikož příštím rokem už se nebudeme účastnit hodů v krojích jako stárci, tak jsme to chtěli zakončit tím, že jdeme vlastně za hlavní a zkusíme si to celé i s tou organizací a se vším, co k tomu patří. Vycházeli jsme úplně stejně jak tradičně od Sokolovny a tentokrát se šlo k hlavní stárce do spodního sídliště na Elišku Krásnohorskou. Pak jsme se vraceli zpět tak, abychom přišli k radnici, kde se předává hodové právo. Chtěli bychom vás pozvat jménem celé chasy na naše Černovické hody odpoledne do Slunečnice. Ale předtím ještě musíme udělat jednu věc a to je, že si musíme vyzvednout hodové právo od paní starostky. Takže já vás tímto žádám o naše hodové právo, jestli nám ho dáte. Milé dámy a pánové, holky, kluci, vážené Černovice. Tak je to tady. 31. ročník. Je tam napsáno spousta párů, které se nám tady objevily za těch 31 let. Takže já předávám stárkovi hlavní hodové právo, které musí střežit, nesmí ho pustit z ruky a pokud ano, tak jenom někomu, kdo se o to dobře postará. Takže ať žijí 31. Černovické hody. Obrovská záležitost, 31. ročník, rok 1923, ale tentokrát teda 2024, co vy na to, Černovice? Černovické hody mají v tuto chvíli zelenou. Já jsem hrozně rád, že jsem dostal tuhle nabídku odmoderovat Černovické hody, protože já jsem soused Komárovčák a nikdy by mě jako kluka nenapadlo, že tady kousek jako přes polní budu moderovat v dospělosti hody, protože jsme vždycky chodili na výpravy do Černovic, do Písečňáku z Komárova. Ale pozor, o tomhle víkendu vlastně brněnská legenda, tedy Krokodýl, ale já myslím to hudební,
Rádio Krokodil slaví zrovna 30, ale Černovice jsou ještě mnohem víc vepředu, protože už mají 31. ročník Černovických hodů. Tak jsem moc rád, že jsem tady a přeju všechno nej a užívejme veselí. Já jsem vždycky hrozně šťastná a mám úplně husí kůži, když vidím, jak ti lidé přijdou natěšení na ty naše hody, užívají si to, baví se, děti nám tady běhají, tak myslím si, že to k tomu patří, k té naší městské části a je to moje srdcová záležitost. Hlavní startování je pro nás náročné, hlavně na nervy a co se týče organizace. Ale myslím, že můžu mluvit za nás oba, že už si to teď užíváme s partijou lidí a... Ten, kdo zažije hlavní pár, si to vyzkouší, tak s tou holkou vydrží všechno. Na Černovických horech 2024, co vy na to? Chtěla bych poděkovat úplně všem, kteří se na této naší akci krásné tradiční Černovických hodů podílejí. Ať už jsou to lidé z úřadu, kteří nám prodávají lístky, ať už jsou to rodiče dětí, kteří obětují svůj čas a vysílají děti na ty tréninky, pak samozřejmě celé Černovické chase a tomu nejbližšímu užšímu vedení, protože bez nich by to nešlo. Já bych chtěla moc poděkovat našim partnerům, sponzorům, kteří finančně podpořili tuto nádhernou tradici. A ještě bych chtěla poděkovat především našim seniorům, senior klubu, kteří nám vytvořili krásnou výzdobu. Příští rok v roce 2025, když jsem se dívala do kalendáře, tak hody vychází na 5. září, což je pátek 6. Takže já vás už teďka v roce 2024 zvu na ty další 32. Těším se na vás, ať už osobně nebo kdekoliv.